Strážná věž hlásající Jehovovo království, číslo 3, z 1. února 2012. Úvodní série tohoto vydání má název Armagedon. Co to vlastně je? Kdy přijde? Tvoří je tři články, které se jmenují. Armagedon. Co se o něm říká? Pravda o Armagedonu. Kdy armagedonská válka začne? Nahrávka pokračuje články. Bible mění život lidí. Co možná nevíte? Poznejte Boží osobnost. Já sám na tebe nezapomenu. Dále uslyšíte články: Praktické rady pro rodinný život, když má dospívající dítě pochybnosti o vašem náboženství. Jak se žilo v biblických dobách. Hudebníci a jejich nástroje. Na závěr si poslechněte články: Co zajímá naše čtenáře? zanikne naše planeta? Poznávejte Boží slovo. Proč Bůh organizuje svůj lid? Jednejte tak, aby z vás měl Jehova radost. Nyní věnujte pozornost prvnímu článku úvodní série, který se jmenuje Armagedon. Co se o něm říká? Schromáždili je na místo, které se hebrejsky jmenuje Harmagedon. Zjevení 1616, 16, nový zákon, překlad Petrů. Co vás napadne, když slyšíte slovo Armagedon? Pravděpodobně si představíte nějakou velkou katastrofu. Přestože se v Bibli tento pojem vyskytuje pouze jednou, sdělovací prostředky a přední osobnosti církví ho používají poměrně často. Jsou rozšířené představy o Armagedonu v souladu s tím, co o něm učí Bible? Znát odpověď je důležité, protože pravda o Armagedonu vás může zbavit zbytečných obav, může vám poskytnout naději do budoucnosti, a může ovlivnit to, co si myslíte o Bohu. Uvažujme nyní o třech otázkách týkajících se Armagedonu a porovnejme všeobecně rozšířené představy s tím, co by Bible doopravdy říká. Za prvé, je Armagedon katastrofa způsobená lidmi? Novináři a výzkumní pracovníci často používají výraz Armagedon k pojmenování katastrofy zaviněné lidmi. Byla tak například označena první a druhá světová válka. Později se lidstvo obávalo, že spojené státy a sovětský svaz na sebe zaútočí atomovými zbraněmi a média nazvala tento hrozící konflikt termonukleárním Armagedonem. A současní výzkumní pracovníci, kteří mají obavy, že znečišťování země způsobí velké změny klimatu, varují před blížícím se klimatickým Armagedonem. Co by z takového názoru vyplývalo? Lidé mají v rukou budoucnost země a života na ní. Pokud jednotlivé vlády nebudou jednat moudře, utrpí naše planeta trvalé škody. Co učí Bible? Bůh lidem nedovolí, aby zemi zničili. Bible nás ujišťuje, že Jehova ji nestvořil prostě nadarmo. Vytvořil zemi proto, aby byla obývána. Izajáš 45, 45.18. Poznámka pod čarou. Jehova je podle Bible Boží osobní jméno. Konec poznámky. Nepřipustí, aby ji lidé úplně zdevastovali, ale postará se o to, aby byli zničeni ti, kdo ničí zemi. Zjevení 11.18 Za druhé: Je Armagedon přírodní katastrofa? Armagedonem někdy novináři označují rozsáhlé přírodní katastrofy. Například jedna zpráva z roku 2010 popisovala Armagedon na Haiti. Pojednávala o utrpení, škodách a ztrátách na životech způsobených silným zemětřesením, které postihlo tuto zemi. Publicisté a filmoví tvůrci tento termín používají nejen pro události, které se už staly, ale také pro ty, které by mohly nastat a již se obávají. Armagedonem například označují případné následky srážky naší planety s asteroidem. Co by z takového názoru vyplývalo? Armagedon je událost, která má nekontrolovatelný průběh, a při níž zahynou lidé bez ohledu na to, zda jsou dobří nebo špatní. Pro svoji ochranu nemůžete udělat téměř nic. Co učí Bible? Při Armagedonu nezemřou nevinní lidé, odstraněni budou pouze ti ničemní. Bible slibuje, že již brzy ničemný nebude, a jistě budeš věnovat pozornost jeho místu a on nebude. Žálm 37.10 za třetí, zničí Bůh při Armagedonu zemi? Mnoho věřících lidí je přesvědčeno, že v budoucnosti dojde ke konečnému střetu dobra a zla, který vyústí v zánik naší planety. Z průzkumu, který ve Spojených státech provedl ústav Princeton Survey Research Associates, vyplynulo, že 40 dotázaných dospělých věří, že svět bude zničen v Armagedonské bitvě. Co by z takového názoru vyplývalo? Lidé nebyli vytvořeni tak, aby žili věčně, a ani země neměla existovat navždy. Bůh stvořil lidi s tím, že v určitou dobu všichni zemřou. Co učí Bible? Bible jasně říká, že Bůh založil zemi na jejich stanovených místech. Nebude přivedena k potácení na neurčitý čas nebo navždy. Žalm 104.5 a o jejich obyvatelích uvádí. Spravedliví budou vlastnit zemi a budou na ní přebývat navždy. Žalm 37, 29. Je tedy zřejmé, že obecně rozšířené představy o Armagedonu jsou v rozporu s tím, co říká Bible. Vzniká proto otázka, co Armagedon ve skutečnosti je. Konec článku. Pravda o Armagedonu Duchové démonů vycházejí ke králům země a celého světa, aby je schromáždili na místo, které se hebrejsky jmenuje Armagedon. Zjevení 16, 14 a 16, Bible 21 Armagedon, překládaný také jako Harmagedon, je název určitého místa. Nezdá se však, že by místo s takovým názvem na zemi někdy existovalo. Jaký je tedy skutečný význam slova Armagedon? Proč je tak často spojován s nějakou událostí, jako je například válka? Schromáždění na místě zvaném Armagedon Původní hebrejské slovo Harmagedon doslova znamená hora Megido. Přestože Megido kdysi skutečně existovalo, žádná hora tam nebyla. Toto místo leželo v severozápadní části země, kterou obýval starověký izraelský národ a mělo strategicky výhodnou pozici. Poblíž Megida se odehrálo mnoho významných bitev, a proto se toto jméno začalo spojovat s válkou. Poznámka pod čarou: Spojení určitého místa s válkou není nijak neobvyklé. Například japonské město Hiroshima, které bylo zdevastováno atomovou bombou, se stalo symbolem ničivých účinků jaderné války. Konec poznámky. Skutečný význam Megida však spočívá v tom, proč se zde tyto bitvy odehrály. Megido se nacházelo v zaslíbené zemi, kterou dal Jehova Bůh Izraelitům. Slíbil jim, že je bude chránit před nepřáteli a tento slib dodržel. Právě v Megidu Jehova například zázračně zachránil Izraelity před vojskem kananejského krále Jabina a jeho vojenského velitele Sizery. Slovo Harmagedon nebo Armagedon má tedy důležitý symbolický význam. Je spojeno s konfliktem, ve kterém se střetnou dvě mocné síly. Proroctví ve zjevení mluví o tom, že v blízké budoucnosti Satan a démoni podnítí lidské vlády, aby schromáždili svá vojska. Tím se vyzývavě postaví proti božím zájmu. Až Bůh proti těmto útočníkům zakročí, miliony lidí zahynou. Proč by ale Bůh, o kterém Bible říká, že je milosrdný, pomalý k hněvu a hojný v milující laskavosti, způsobil smrt tolika lidí? Nehemiáš 9:17 Abychom tomu rozuměli, potřebujeme znát odpověď na tři otázky. Za prvé, kdo tuto válku začne? Za druhé, proč se do ní Bůh zapojí? Za třetí, co tento konflikt přinese zemi a jejím obyvatelům? Za prvé, kdo tuto válku začne? Armagedonská válka nezačne útokem ze strany Boha. Bůh se do ní vloží proto, aby bránil dobré lidi před těmi, kdo jim budou chtít ublížit. Tuto válku vyprovokují světoví vůdci, které Bible označuje jako krále celé obydlené země. Proč zaútočí? Stejně jako loutkář, který ovládá svou loutku, Satan podnítí jak politické, tak vojenské složky lidské společnosti k mohutnému útoku na ty, kdo uctívají Jehovu Boha. V dnešní době se v některých zemích zdůrazňuje svoboda projevu a vyznání, a tak se představa, že vlády výrazně omezí činnost nějakého náboženského uskupení nebo se ho dokonce pokusí odstranit, může zdát nereálná. Takové útoky se však už během 20. století staly a dochází k ním i dnes. Poznámka pod čarou. Příkladem toho, kdy se vláda pokusila vymítit náboženské a etnické skupiny, je holokaust. Také v době sovětské éry byly náboženské skupiny na území Sovětského svazu tvrdě potlačovány. Konec poznámky. Útok, který se odehraje v Armagedonu, se od nich ale bude minimálně ve dvou ohledech výrazně lišit. Za prvé, jeho rozsah bude celosvětový. Za druhé, Reakce jeho Boha bude mnohonásobně větší než jakýkoliv čin, který ve prospěch svého lidu vykonal v minulosti. Bible popisuje toto střetnutí jako válku velikého dne Boha Všemohoucího. Za druhé, proč se Bůh do této války zapojí? Jehova od svých služebníků žádá, aby byli pokojní a milovali i své nepřátele. Až tedy zmíněný krutý útok přijde, Nevezmou do ruky zbraň, aby se bránili. Pokud by Bůh nezasáhl a nezachránil je, byli by vyhlazeni. V sásce bude jméno Jehovi Boha, protože kdyby nepřátelé dokázali boží lid zničit, z Jehovi by to udělalo nelaskavého, nespravedlivého a bezmocného Boha. K tomu však nikdy nedojde. Bůh si nepřeje nikoho zničit a proto lidi varuje před tím, co udělá prostřednictvím zpráv v Bibli ukazuje, jak v minulosti jednal, když byl jeho lid napaden. Bible také upozorňuje, že až v budoucnosti Satan a jeho lidské loutky zaútočí na boží lid, Jehova opět zasáhne. Boží slovo už dávno předpovědělo, že ničemné lidi Jehova odstraní. V té době si budou útočníci dobře vědomi toho, že bojují proti všemohoucímu Bohu. Za třetí, co tento konflikt přinese? Armagedon povede k záchraně milionů životů. Na Zemi pak nastane pokojné období. Kniha Zjevení mluví o početně neurčeném velkém zástupu lidí, kteří tuto válku přežijí. Pod Božím vedením se budou podílet na obnově ráje na Zemi. Splní se tak Boží původní záměr.